Dobrý den, v dnešním díle VR Finance se podíváme, jak si vytvořit seznam našich nakoupených společností, tedy Portfolio Tracker neboli sledováč. Máme-li za sebou úspěšně první nákupy a několik podniků v portfoliu, je nyní třeba vytvořit si seznam a přehled, co jsme koupili, za kolik a v jaký den. Nejjednodušší řešení je někam si to prostě poznamenat, třeba na papír, firma, datum, kolik kusů a tak dále, to sice funguje, ale je to hloupé řešení. Další možností je tabulka v Excelu. To už je zajímavější, nicméně nám to také stačit nemusí. Ačkoliv někteří borci s Excelem umí excelentně a tak jsou schopni si vytvořit skutečně vymakané tabulky se spoustou funkcí a aktualizací dat z burzy. To je ale pro nás začátečníky zbytečně složité. Samozřejmě brokerské prostředí taktéž umožňuje sledování vašeho portfolia a jeho vývoj v čase. Nikdy ale nemusí být takové, jaké si přejeme a může nám to zkreslovat například kurzový rozdíl, vyplacené dividendy a tak dále. Já osobně používám portfolio, které si mohu vytvořit na svém účtu na webu Yahoo Finance. Po registraci a zložení e-mailu na portálu Yahoo si mohu vytvořit své portfolio a pojmenovat si ho. Do něho si přidám podniky pomocí tickerů, a v záložce My Holdings si poté zadám loty, tedy nakoupené akcie. Vyplním datum, cenu a počet kusů. A už to mám uložené a vidím, zda jsem v plusu nebo v minusu podle aktuální ceny. Pokud zase akcie přikoupím, přidám další lot a tak dále. Tak to jsme teda na stránce Yahoo Finance a tady je speciálně ta záložka Moje portfolio. A vy si vlastně můžete vytvořit jakékoliv portfolio chcete, takže zadáte si tady tlačítko Create Portfolio, nějak si ho pojmenujete. Jo, jen pro příklad, takže třeba tady pokus. A zadáte si měnu. Jo. Já tam používám dolary, podle mě nejlepší řešení. A takže dáte submit a bylo by vytvořené. Jo, takže tady jsem si udělal jenom takové vzorové portfolio VR finance. A pojďme si tam přidat nějakou tu společnost. Tady klikneme na Add Symbol a vyplníme buď ticker symbol nebo název společnosti. Musíme třeba Wells Fargo, klikneme a máme ji tam. Teď tedy přidáme další prozkoušku, dát znova add symbol tady vlevo a dáme tam třeba Intel. Boom a je tam. Pojďme si přidat třetí společnost a to bude British American Tobacco. Ale protože British American Tobacco se prodává v New Yorkské burze jako ADR certifikáty. A my jsme koupili akcie uh, této firmy na německé burze Xetra. Je potřeba to tam zadat správně. Takže zadáme Add symbol píšeme. Tak, tady zkrátka BTI, teda to je New Yorkská burza. To ne, to nechceme. My potřebujeme Frankfurt, teda Xetra. Takže to bude bmt.f. Klikneme. A máme to tam. Jo, tady je vidět, že je to v eurech, currency euro. A aby jsme se opravdu ujistili, že jsme vybrali správnou věc, tak si najdu na nějaké německé stránky. Tady mám třeba otevřeno uh, tuhle stránku burzeonline.de. Tady vidím, že cena 31,74. Takže porovnám. Jo, dobrý, je to ono, paráda. Takže British American Tobacco, evropská společnost na evropské burze v Yahoo Finance. A nyní je potřeba tam přidat ty jednotlivé loty nebo ty akcie a jednotlivé počty kusů, které jsme nakoupili, takže dáme My Holdings. Tak a třeba tady u toho Intelu dáme Add lot. Tady vybereme nějaký datum, řekněme, že jsme to koupili třeba 10.10.2019, pardon, tak opravíme. A řekněme, že jsme koupili 5 kusů a jeden kus akcie nás stál 50 dolarů, tak potvrdíme a je to. Jo, takže tady vidíte denní nárůst a tady potom celkový nárůst. Tady potom vidíte celkovou hodnotu těch kusů, které jsme nakoupili, to znamená jednotlivý lot. Takže jednotlivý lot znamená 5 kusů za 50 dolarů, který jsme nakoupili 10.10.2019. Takže to samé uděláme u Wells Fargo. Takže klikneme Add Lot, dáme tam třeba 10.10.2019 respektive den, který jsme to koupili, tohle stojí jen tak pro příklad, dejme tomu 10 kusů a nakoupili jsme za cenu 48 dolarů, Bum je to tam, to samé u British American Tobacco Adlot, zadáme třeba 8.10.2019 počet kusů třeba 10 a nakoupili jsme za cenu 32 euro. Tak, tady už nám to potom vypočítává ty denní zisky a ty celkové zisky. Tak. A pokud bychom třeba společnost Intel přikoupili později, třeba další den, tak zase dáme add lot. Vyplníme 11.10.2019, nakoupili jsme třeba 10 kusů a stálo nás to například 48 dolarů. Klikneme a vidíme, jak nám to krásně spočítalo. Takže tady máme dva loty celkem pro Intel a tady je celkový denní přírůstek a celkový přírůstek ze všech našich akcí, které máme od Intelu. A zde po levé straně nahoře potom vidíte celkovou hodnotu portfolia, takže toto portfolio má hodnotu 1604 dolarů. Zde je denní přírůstek a celkový přírůstek. Portfoliu Yahoo Finance ale není započítáván výnos z dividend pouze kurz akcie. Pokud je vaše akcie za poslední rok plusu 3% a k tomu vyplácí dividendu s dividendovým výnosem 3%, je potřeba ji tedy k celkovému výnosu přičíst, abyste si udělali obrázek o celkovém zhodnocení. Můžete si vytvořit portfolio pro všechna vaše aktiva, nebo zvlášť pro USA akcie a evropské, ETF fondy nebo i kryptoměny. To už je jen a pouze na vás. Nebo si lze vytvořit takzvaný watchlist, seznam akcí, které vás zajímají a chcete sledovat jejich vývoj. A to pro případ, že by se s cenou dostali někam na zajímavou úroveň, kde byste je mohli nakoupit. Sami tedy vyzkoušejte, co vám vyhovuje více, jestli Yahoo Finance, nebo prostředí brokera, nebo třeba nějaká tabulka v Excelu, je to už jen a pouze na vás. Tím bychom měli dnešní video uzavřené, děkuji za pozornost a v dalším díle se podíváme na velmi, velmi důležitou věc a to je diversifikace vašeho portfolia. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!